Dobrý večer. Já vás vítám u dalšího čtvrtečního čtení s dlouhou punčochou. Dnes to bude takové zvláštní čtení, protože i kniha, kterou jsem vybrala, je zvláštní. Napsala ji Leonora Carrington a jmenuje se Mléko snů. Já jsem ji úplně náhodou objevila asi před 2 lety v Bologni v Itálii v malém knihkupectví a na první pohled jsem se do ní zamilovala. Byly tam jak krásné obrázky, tak neuvěřitelné texty. Leonora Carrington byla ale hlavně surrealistická malířka. A proto, když budu vyprávět ze začátku o Leonoře Carrington, tak bych vám ráda umožnila vidět její obrazy. Takže teď udělám takový manévr, kdy doufám, že se všechno nezhroutí a vy to uvidíte. Takže pozor. Otočte zařízení, tak to asi nejde. Tak. Doufám, že obrázky vidíte. Leonora Carrington se narodila v roce 1917 v Anglii. Její tatínek byl bohatý textilní průmyslník, maminka pocházela z Irska z lékařské rodiny. Leonora měla ještě 3 bratry a byla v tom klučičím světě tak trochu ztracená. Navíc se nikdy nesmířila s tím, že jako děvče určité věci nesmí dělat, ale její bratři ano. A to jen proto, že jsou kluci. A to přece není správné. Sama říkala, až budu velká, tak se nechám ostříhat do hola. Leonora se naučila být sama se svojí fantazí. Vytvořila si svůj vlastní svět. Od malička si hodně kreslila a malovala a psala si příběhy plné fantaskních zvířat. Vychovávali ji především chůvy a guvernantky. Její maminka i její irská chůva jí vyprávěly irské pohádky a mýty, které velice ovlivnily její představivost a fantazii. Stejně jako tajemný anglický dům, kde v dětství bydlela. U domu bylo například jezero, o kterém dětem říkali, že nemá dno, protože nechtěli, aby k němu sami chodili. Už jako malá četla knihy Louise Carrolla, Beatrix Potter a Edwarda Leara. Od dětství byla těžko zvladatelná. A právě pro její nezvladatelné a rebelské chování a také proto, že byla dyslektička a studium jí z toho důvodu moc nešlo, ji vyhodili ze 2 katolických škol. Brzy bylo jasné, že jediné vzdělání, proti němuž se nebude bouřit, je umělecké. Tatínek byl proti. Ale maminka ji podporovala. Na čas ji rodina za tím účelem poslala na studia do Florencie a poté na uměleckou školu v Londýně. Brzy ji uchvátil surrealismus, zejména obrazy od Maxe Ernsta, se kterým se v roce 1937 osobně setkala a nakonec se do sebe zamilovali. Žili spolu v Paříži a po vypuknutí 2. světové války byl Max Ernst zatčen a Leonora utekla do Španělska, kde byla kvůli vážným psychickým problémům hospitalizována. Na tuto dobu vzpomíná v knize Dole, která jako jediná byla přeložena do češtiny. Nakonec se jí podařilo uprchnout do Mexika, kde žila až do konce svého života. Celý život malovala své obrazy, ale psala i romány, povídky a divadelní hry. V Mexiku se také zasazovala o práva žen. A v její vlasti, v Anglii, věřte nebo nevěřte, jí uspořádali výstavu až v roce 2010. Pro celý svět byla objevena tedy až na sklonku svého života. A co to vůbec ten surrealismus je? No možná je to nejjasnější díky těm obrazům, na které se můžete dívat. Surrealismus byl evropský umělecký směr, vznikl už před 100 lety a snažil se osvobodit mysl. Kladl důraz na podvědomí, snažil se zachytit střípky snů, představ, niterných pocitů a myšlenek. V překladu to slovo vlastně znamená něco nad skutečností. A jak můžete sami vidět, tak obrazy Leonory Carrington jsou opravdu plné fantazie, na pomezí snu a skutečného světa. Tak, já doufám, že jsme se viděli. Prosím světlo. A tak, to bude lepší.
Ta kniha, z které si budeme číst, byla v italštině, takže já jsem si dovolila asi 6 krátkých příběhů přeložit. Obrázky, které můžete v knize vidět, tak jsou obrázky, které zdobily zdi mexického domu, kde žila Leonora Carrington se svými 2 syny. A ti se trošku těch obrázků báli. No, posuďte sami. A jak se tak báli, tak si jejich maminka řekla, že úplně nejlepší bude jim napsat nějaké pohádky. Pohádky k příběhům, aby se přestali bát. Teď je ovšem otázkou, jestli se opravdu potom přestali bát. Posuďte sami. První příběh se jmenuje Bezhlavý Honza. Honza měl uši, které vypadaly jako křídla. Bylo to opravdu podivné. Koukejte, to jsou uši, říkával. Lidé se vždy polekali. Honza v noci rád hýbal ušima. Jednou v noci s nimi hýbal tak moc, až mu hlava frr uletěla z okna. Bez hlavy nemohl ani plakat. A tak vstal a utíkal za hlavou, která poletovala ze stromu na strom jako holub. Honzova maminka, otočená čelem k oknu, uviděla syna, jak běží nocí. Kam utíkáš? Uletěla mi hlava. To je ale smůla, řekla chudinka maminka. Je to tak, smála se hlava. Honza běžel tak rychle, jak jen mohl, ale hlavu nechytil. Hlava dál poletovala a smála se. Půjč mi pro vás, řekl Honza jednomu chlapíkovi, který šel zrovna kolem. No, tu máš, řekl chlapík. Honza chytil provazem hlavu a k smrti unavený si ji odnášel domů. Hlava byla pevně přivázána a vznášela se za ním. Mami, řekl, připevni mi prosím hlavu. A maminka mu ji připevnila pomocí žvíkačky. Ale protože byla noc, nasadila mu ji naopak. Ne, aby ti znovu uletěla, řekla mu. A od té doby si na ní Honza dával velký pozor. Druhý příběh se jmenuje Malý Jirka. Jirka jí dával rád omítku ze zdi svého pokoje. Nech toho, říkal mu táta. Ale Jirka nepřestal. Jeho táta šel do lékárny a koupil tam lahvičku omítkových prášků. Jirka je všechny spolikal a jeho hlava se proměnila v dům. Jirka byl rád, protože si mohl hrát se svou hlavou domem. Jeho táta byl naopak smutný, protože mu všichni říkali, jaké máte zvláštní dítě. Třetí příběh se jmenuje Krásný Hubert. Hubert byl nejkrásnější dítě z celého města. Měl modré oči a zlaté kadeře. Byl opravdu nádherný, ale byl zlý. Rád strkal myši do postýlek svých sester. Děvčata křičela. Jednoho dne mu jeho sestra Růženka dala do postele krokodýla. Pomoc, křičel Hubert. V posteli mám krokodýla. Ale Hubert
byl tak krásný, že i krokodýl se na něj musel líbezně usmát. Stali se přáteli. Teď je chlapec ještě víc zlý než kdy předtím, neboť všude chodí s krokodýlem. Čtvrtý příběh. Černá historka o bílé dámě. Jedna bílá dáma se oblékala do černé. Černá na černou, černá pyžama a dokonce i mýdlo. Měla všechno černé, černé jako noc, černé jako uhlí. Ale když plakala, stékaly jí po tvářích slzy modré a zelené jako malí papoušci. Když hrála na flétnu, hodně plakala. Pátý příběh. Nechutný příběh růží. Don Crescenzo byl řezník, který měl zahradu, kde nikdy nerostly žádné květiny, protože králíci je všechny sežrali. Dokonce i růže. Don Crescenzo byl bez květin smutný, ale miloval nade vše své králíky. Co dělat? Připravil směs z kozího masa s trochou špeku. Potřel jí růže. Konečně budu mít růže, řekl Don Crescenzo. Přiletěly hnusné mouchy. Hráli si s růžemi potřeným kozím masem. Bzz, bzz. No tak to je ale odporné, řekla paní domácí. Don Crescenzo popadl nůžky a ustřihnul mouchám křídla. Ty teď pobíhali po zemi a jedli králičí bobky. To jsou želvičky, zeptalo se dítě. To jsou mouchy, odpověděl Don Crescenzo. Nemohou si hrát s růžemi. Přišel jezevec a sežral všechny mouchy bez křídel. Don Crescenzo potřel dalším kozím masem růže a ze zbytku udělal klobásky. Zahrada voněla po koze. Syn advokáta. Šestý příběh a poslední. Jeremiáš byl synem advokáta. Bavilo ho dělat dírky do gauče. Vypadaly jako malá ústa. Jeremiáš dírky krmil. Dával jim chleba a máslo, slaninu, špenát a sendviče. Dírky vypadaly čím dál víc jako ústa. Nechali si narůst zuby, aby mohli žvíkat. Jednoho dne Jeremiáš zapomněl dát dírkám večeři. Jedna z nich se naštvala a kousla advokáta, který si sedl na gauč a četl noviny. Bacha na vás, řekl advokát a nechal dírkám zašít ústa tak, že teď mohli jen říkat Jeremiáš tedy udělal ze spodu gauče malilinkou dírku a strčil dovnitř vitamíny. Gauč hodně zhubnul, ale narostly mu nohy. Už si na něj nemůže nikdo sednout, jen blázen s křídly. Ani ho nejde vyčistit. Je příliš vysoko. Tak to byl poslední příběh. A já vám ještě ukážu poslední obrázek z této knihy. A to tento. A to je příšerka s černým narozeninovým dortem a tři
zelené svíčky. A protože mám narozeniny, tak vám dám možnost sfouknout imaginárně se mnou tento černý dort s třemi zelenými svíčkami. Až nepočítám do tří, zavřete oči a něco si přejte. 1, 2, 3. Tak ať se vám to vyplní, to vaše tajné přání. Buďte zdraví, mějte se krásně a za týden zase ahoj.